Ano? Kachlička, dobrý den, to je Trafika Soběslav. Je, no. Poslechněte, máte tam sluníčko? Mám, no. Kolik toho tam máte ještě? Sluníček? Jo. Já nevím, asi 4 nebo 5. Můžete to poslechněte omezit, jako schovat to? A proč? Že je toho moc, říkal Koloník. Jak moc? No, že je toho moc, sluníčka. Jestli byste to mohl stáhnout a on potom zavolá, až toho zas bude málo. Šlo by to? No, já tomu nerozumím, to je nějaká blbost, no. No, že je toho moc, sluníčka, teď. Aby nebylo tolik sluníčka. No přesně tak. Aby bylo míň. No přesně tak. Jo, dobře, tak to stáhnu, no. A místo sluníček si tam třeba můžeš sušit mateří doušku, anebo tam můžeš vystavit nějaký pěkný baby, ale musíš je natřít olejem, aby se ti nespálili, jo? Jo. To jste hodnej. Jo, naschle. Naschledanou.